Léto se sice chýlí ke konci, ale vy se přesto nemusíte vzdát cestování. Nový seriál Spectrum Home představuje ta nejlepší místa na výlety po Evropě. Od cenově nejvýhodnějších až po trendy a stylová. Amanda, GB, Jill a Sam prozkoumají ta nejskrytější místa k odpočinku a vyzkouší všechno. Prosluněné prázdninové pohodlí. Ve všední dny na Spectrum Home.